Čau lidi, je tady Sky a já vás vítám u dnešního videa. Dneska si zahrajeme teda Minecraft, ten Lucky Craft samozřejmě jako, ale to. Tak tady jsem samozřejmě Jerry. Tak, já sorry, já se omlouvám. Takovejhle skin jsem si koupil, který samozřejmě o něj jsem přišel. No nic. Ach jo. Tak. Máme stejky. Hagerboin. Hej, já bych si chtěl udělat ten, že... Tamhle je uhlí. Hej, divný je, že uhlí je hnedka takhle to, že jo. Dobře. Já bych chtěl najít vesnici. To asi nenajdu, ale v životě. Ach jo. Ale kde je slunce? Kde je slunce? Jsem nasraný na slunce. Počkej, nevracím se zpátky, že? Hele, je tu bílá ovce, abych asi mohl ujat krafták a vykraftit si postel. Hej, proč ty ovce musí vypadat tak retardovaně? Tuf, já mám... Hele, v tom jo. Já se omlouvám hrozně moc za ty reklamy. Ale fakt za to nemůžu, protože tady to bylo na reklamě a to mám ještě vyplou Wi-Fi, jo. Hele, nechám si vykraftit postel. Počkej, ale já nevím, jak to tady funguje, že jo. Asi tohle je krafták. Jo, je to crafting table. Hele, poprvé je tady noc. Co to je, osel? Ten kůň mě nenapadne, sedím. Dobrý. Radši uteču. Protože tady budou... Tady budou takhle pobíhat ty magory, že jo? Tamhle už něco asi je za tím stromem. Co je tohle? Vochomůrka, ne? Hej, proč ty vochomůrky jsou takhle přerostly, to mi vysvětlete. Tady něco bylo, když jsem to tady viděl ještě. Tak asi ne, no. Ty ono je tma jak v hajzlu. Absolutně nic nevidím. To mám ještě to, že jo. Kytky. Kamo, já chci vědět ty skalitony, protože oni jsou tady. Co to je? Kámo, co to je? Ty co mi udělá? Jau, tak už asi vím. Kurva, kurva. Kámo, tady je něco retardovaného. Co tady dělá slime? Nebo já nevím, co to je, že jo. Kámo, zombík vypadá úplně retardovaně. Ty vole, já mám hlad. Kámo. Kámo, tady to je fakt divný. Co tady dělá slime? Nebo, hej, já fakt nevím, co je zač, on vypadá jak slimejší, že jo, ale. Kurva. Kámo, pomoc, chci umřít, vole, ty vole, v té tmě hovno vidím fakt, že jo, ale. Ho, Endermana. Od tebe hraju, vole. Já ještě to nevím. Kamo, jedinou podělnej ten, ty vole.
To jsem se bál, že tam stromem je za mnou ten, ne. Skeleton. Ty vole, to je studený jak v prdeli, vole. Jako já v tom Minecraftu sice nežiju, jo, ale žiju jako celoživotní sen být v tom. Jako, mám rád jako zase ty, jo. Mám rád prostě normálně Minecraft a tak. Blbý je jedna věc, ty vole. Nemůžete tady měnit skin. Což je divný. Kdyby si to dal takhle, tak jsem háj, protože nevím, co je co, že jo. Nebo vím, jo, ale zase bych byl hodně zmatený, já nevěděl bych, kam jdu. Kamo, já se asi vykopu díru. Tak a tady počkej. OK, nebudu čekat tady na to. Kamo, tam někdo něco stavěl? Tohle už někdo hrál? Vidíte tamhle, to je dřevo. Nějaký... Samozřejmě. Dneska jsem se rozhodl, že bych mohl natáčet se svým kamarádem Milanem Krakou, ale... to. Kamo, nevím, jestli se mi to jenom zdá, nebo tady... to. Tak jo, samozřejmě jsem tu znova a tady je něco špatně. Vývojáři tady tu hru asi nestihli jako dodělat, protože slide, nebo já nevím, co to je vůbec za, co nevím, co to je, ty vole. Ale vím, že slime je, žije v pekle a ne tady, nebo aspoň myslím, ne, kde žije? Kamo, tak teď jsem zmatený já nevím, kde žije totiž. Kde může žít slime? Nebo slime? Já fakt nevím, jak se jmenuje, ty vole. On má tak divný jméno, že... Prosím vás, řekněte mi, co tohle je. Počkej, co s tím můžu udělat, jako to můžu spavnout toho, jo, nebo co? Ale můžu to nějak to... Nemůžu, ty vole. Já bych s tím třeba... Co to je? Co to je? Kamo, já mám hlad docela tady. Kámo, podělanou vesnici chci najít. Já nevím, kde je. Tyve, nemůžu aspoň sežrat, vole, nemůžu, vole. Mám hlad. Já nevím, z čeho je ani slime vlastně složený, jo. Co to je? Houbička. Ty jo, já bych se mohl zabydlet. Co to tam je? Tam... Kamu, what? Co to tam je? Kamu, tam je co je, ne? Nebo tam nějaký barák? Ne. Je myslím, že tam je nějaký barák. No nic, no, stejně budu za chvilku muset končit stejně, protože nemůžu natáčet tamhle to, ale co je tam? Propast. Kamo, kdyby tady byl barák, tak už je úplně jasný, že tady fakt někdo tohle hrál. Ale já nevím, kdo by tohle... Kamo, řekněte mi, jaký magor by sem zadal slimy. Nebo... Já tomu budu říkat slime, protože to jako slime vypadá a nevím, co to je. Má takový divný jméno, ty vole, že to... Kdo má řekněte mi, z čeho, jak tady... Víte, já jsem úplně zvyklý na jiný Minecraft, já jsem teďkon zvyklý na ten Craft Vegas, protože jako já ho hraju hodně často, jo. A Skeleton, tyhle, ten tady vypadá jako kdyby, ty vole, mi někdo urval hlavu a vymodelovali z modelíny. No mimochodem, já, pro tohle video by to asi bylo všechno, protože jsem stejně, já se omlouvám, že jsem vás zklamal, že jsem žádnou... Já jsem nenašel žádnou vesnici, ale můžeme doufat, že ji teda příště najdu, tedy pokud se tam dostanu.
Pokud ji teda vůbec najdu, pokud tady v tom je. Ale vesničani tady vypadají úplně divně, funkčí jo. No nic, pro tohle teda by to teda bylo všechno. Zde s váma loučím a samozřejmě očekávejte, nevzdávejte to, furt očekávejte to video, který jsem vám slíbil. A my se tady s váma loučím a zatím čus.